Ahoj, vítejte u videorecenze Craft Pure Trail. Pure Trail je čerstvá trailová novinka, která má za sebou představení v rámci UTMB týdne v Chamonix, kde si zažila doslova křest ohněm. Pure Trail se ale takové věci rozhodně nemusí bát, protože se jedná o jednu z nejpokročilejších a technologicky nejvyspělejších bot crossovek, které dneska na trhu můžete potkat. Kombinace 36 mm materiálu v patě a superkritické CR foam, která je sice nad dusíkem, řadí Pure Trail do kategorie tzv. Superbot. To jsou boty, které dokáží zvýšit vaši efektivitu, ekonomiku pohybu, takže můžete běžet trošičku dál a rychleji. Z toho je patrné, že Pure Trail míří především na výkonnostní běžce, kteří hledají opravdu dynamickou, rychlou, svižnou botu, v tomto případě do trailu. Superkritické pěny jsou obvykle hodně měkké, hodně responzivní, takže se příliš nehodí do technického terénu. Pure Trail tohle elegantně řeší vysokými sidewally, to znamená, že pěna je vytažená výrazně výš, než je hrana chodidla, a pevným plastovým rockplatem, který jednak botu stabilizuje a druhak chrání vaše chodidla při běhu v kamenitém trailu. Vzorek má 4 mm gripy, pryš kryje celou část podešve, je vysoce kontaktní a na druhou stranu nebude vám překážet ani při občasných převězích po asfaltu. Svršek je z jednovrstvého nanomeše, doslova průhledný materiál, který neváží skoro nic, nenasákává vlhkost, je mechanicky vysoce odolný. Tvarově jsou Pure Traily poměrně širokou botou s dostatkem prostoru přední části. Chybět samozřejmě nesmí gumový okop. Lehce poostrovaný jazyk, dobře tvarovaná pata, aby bota neklouzala ani při běhu do kopce nebo při prudkých sebězích. A ve výsledku je Pure Trail dokonale vyladěnou, výkonnostně laděnou crossovou botou, kterou v českém terénu můžete protáhnout prakticky kamkoliv. Rozhodně to není bota určená na skyrunning a nějaké extrémně technické traily, ale v rámci trailového běhání od zpevněných cest, šotoliny, po lesní pěšinky a horské chodníky, tak jak můžeme být zvyklí v Krkonoších, v Jeseníkách, v Beskydech, tak se Pure Trail rozhodně nemá čeho bát. A díky responsivitě a dynamice je to skvělá volba pro rychlé tréninky i další trailové závody. Craft Pure Trail.